Nemluvím sám pro sebe. Mluvím do telefonu. Takže vlastně mluvím sám pro sebe. Nevadí. I tak užívejte video. Ahoj.
vole, to jsem ještě neviděl. A ještě malinký. Malý. Další Ještě, hele, co, ale je to možné. Hele, jaký strakatý tohle. No ještě jsem tohle neviděl tady. Oni říkají, že jsou tady, no. Jo, tady to běhá. To byla máma jejich a aspoň 6-7 jich bylo.
Já vyhazuji tady pána. Děkujeme moc, Za vámi.